vánoční jolky připravili pracovníci Domu sovětské vědy a kultury slavnostní přivítání nového roku 1974. S dědou Mrázem přijela i Sněhurka a obě tradiční pohádkové postavy přivezly sebou na řadu dní hodně radosti, zábavy i her pro pražské děti. Na počátku nového roku dostali velkolepý dar všichni Pražané. Začal zkušební provoz metra na trati C z Kačerova do Sokolovské. Prvními cestujícími byli Antonín Kapek, člen předsednictva Ústředního výboru Komunistické strany Československa a vedoucí tajemník Městského výboru strany a další čestní hosté. Céčko je dlouhé téměř 10 kilometrů, má 9 stanic a jízda po této trati bude trvat asi 13 minut. Provoz s cestujícími měl začít nejpozději k 1. červenci letošního roku, ale pracující metra slíbili, že se vynasnaží zkrátit tento termín do 9. května, ke dni osvobození. Strojírenství na Smíchově oslavili filmaři svůj svátek 75 let trvání československé kinematografie. Slavnostní projev pronesl doktor Jiří Purš, ústřední ředitel československého filmu. Během 3/4 století stal se film významnou složkou naší kultury. Za dlouholetou činnost ve filmovém oboru byli pak vyznamenáni pamětním zlatým odznakem národní umělkyně Jarmila Kurandová, zasloužilá umělkyně Vlasta Matulová, Gustav Nezval, národní umělec Karel Heger, Jana Brejchová, zasloužilý umělec Vlastimil Brodský, zasloužilí umělci Jiří Sovák a Josef Větrovec, Zita Kabátová, Věra Ferbasová, zasloužilý umělec Oldřich Nový, zasloužilá umělkyně Marie Glázerová. A řada dalších uměleckých i technických filmových pracovníků. Tak nám zabili Ferdinanda, řekla posluchovačka panu Švejkovi. Tuto nesmrtelnou větu Jaroslava Haška si můžete přečíst z jeho rukopisu na výstavě Jaroslav Hašek 1883 až 1923 v památníku Národního písemnictví na Strahově. Je tu řada dobových fotografií, zajímavých dokumentů a památek. Největší část expozice je věnována románové postavě Josefa Švejka a ilustracím národního umělce Josefa Lady. Jaroslav Hašek nebyl však jenom naším největším humoristou a bohemským spisovatelem. Jako člen ruské komunistické strany bolševiků se velmi aktivně zúčastnil revolučních zápasů v prvních letech Sovětského svazu. Svět
Světovou popularitu Jaroslava Haška dokazují nesčetná vydání osudů dobrého vojáka Švejka v nejrůznějších jazycích světa. Mnohé z unikátních exponátů na výstavě Eva Adamovi Adam Evie v Pražském národním technickém muzeu sloužily hospodýňkám už před desítkami let. Například dnes tak oblíbený samozběrný kartáč má svého prapředka už v roce 1869. Různé nádoby proti překypění a připálení mléka zpříjemňovaly kuchyňskou práci už našim prababičkám. Důmyslný strojek na krájení nudlí. Pražič kávy, tehdy se však pražilo více žito. Jen převodem se liší tento šlehač od dnešního. A následovníka šikovného loupače jablek z roku 1846 na dnešním trhu vůbec nenajdete. Takhle můžete jít výstavou od jednoho exponátu ke druhému, je jich na 200. A budete se divit, ve starých materiálech a tvarech jsou skryty nové a nejmodernější nápady. S letošním sněhem to není v Evropě valné, někde jeho spousta, jinde není žádný. A tak přijde lyžařům vhod tento vynález, běžecká kolečka, na kterých se dá jezdit jako na lyžích. Na polské straně Krkonoš napadlo sněhu tolik, že tam vznikla dopravní kalamita. Ale ne na dlouho. Okamžitě zasáhla odklízecí technika a dálniční spoje mohly zase brzy sloužit dopravě. Leonardo da Vinci by se divil. Ve francouzských Alpách přišel po téměř půl tisíciletí znovu ke cti jeho vynález létacího aparátu. Při dobré termice a na měkkém sněhu to může být příjemné až na to přistání. Bez obřího můstku a bez skákání v pravém smyslu slova létání na lyžích.